Ahoj, vítáme vás u našeho nového, to je jedno, co to je, takže naše online nová hrací vazba s mým bráchou Tomem. Čau. Takže teď si zahrajeme hru, multiplayerovou samozřejmě, Mirage Nevar. OK, chápeš to? Chápu. Tak, a můžeme hrát. Jo? Jo. Zgebneš! Ne, to asi jogi. Ne, to není čvart. Pardon. Jedu, hrem! Zabiju tě, lehce hej. Auje, ture, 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 No to je blbý. Co s tím? V pohodě. Zase plouchlo, jo. Ano, prohraješ, to je pravda. Teď uvidíte Tomáškovou porážku. V přímém přenosu, ne v HD kvalitě, prosím. Červenáci toto. Můj. Čerděj s ušima. Jde do boje. Seknutý! To mám seknutý! Už ne. Nemáš nic seknutý! Tam pam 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 pam. Nemáš. Já jsem ani nevěděl, že jsem skoro u tebe. Aha, to je nějaký tvůj mák? Co pro ty máš máku? Co když? No. Počkám pak, až dojdou další. Pam, pa, pam, pam, pa, pam. Ty dalský džroldy. Ne. To jsou samurajové. Co? No. Mě zase plochlo, jo. Nemůžu tyhle. Zase se mluvím. Teď už to máš prohraný, bratře můj. Tak to je blbý. Thank you.
Haha, moje babičky. Das ist fake. Oni mě zabijou. Hej, jako musí všechno dát. Bam, bam. Jak to se ti všechno přibíhá? Jak to se ti přibíhá? Nežoma. To tě takhle to zničí. To nemasí. Fuj. Aha. Koníčková kavalérie. Street lordy. Ha, ty ještě nemůžu. Já mám hitcholdy. Nemáš. To já jsem viděl, že jsem se je tam nedával. Co? Sakra. Koníčky. Výkoně už ti nepomůžou, proklače. A co to je? Už jsi mrtvý. A mě temná síla. A mě tady hodná síla. Kdyby něco... A kopač! Kopač, kopač! Co ty máš tam? Zlý, že máš armádu. Stejně tě dogebám, gebám, já tě asi znovu zgebám, teď tě asi zabijem, ledělo teď pozbijem. Pam, pam, pap, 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 pap. Když mě to další armáda. Pam, pap, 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 pap. Jdeme. Takže dneska pro dnešek naše video končí, takže naslednou.